Vy ubohý piráti, jen donášíte do Bruselu a škodíte na vašem mítinku, jste drželi transparent Welcome Corona, tak zalezte do nor a čekejte na volby. Prosím vás, je jako jediná korona, kterou já jsem ochoten vítat, je to pivo. Tak dobré poledne, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu politických hejtíčků. Moje jméno je Mikuláš Peksa a jsem europoslanec za Piráty. Já jsem strašně moc rád, že máme možnost nějakým způsobem takhle reagovat na tu kritiku, která na nás přichází, protože ona je fajn si to, moc si to nějak jako vyříkat a moc najít nějaké konstruktivní řešení, jak ty problémy řešit. Tak já asi začnu rovnou od toho, co mi tady přišlo jako první. Jo. EU, ten spolek darmožroutů, neudělal nic, tak co chcete víc, píše pan Radim G. No ano, takhle, jako ta EU to nejsou nějaký cizí lidi, to jsou lidi jako jsme my, jo. To jsou Češi, kteří tam prostě jezdějí vyjednávat s těma ostatníma národama, řešit problémy. A pokud máte problém, že se ty problémy neřešejí, co se tam děje, tak asi bych se možná ptal, jestli ty ministři, kteří tam jezdějí za Česko, to řešejí tak, jak má. Vše, co píšete, ovšem se stávající rudozelenou ideologií nebude mít žádný pozitivní dopad. Jen tak mimochodem, stále odmítáte podporovat druhý nejekologičtější zdroj výroby elektrické energie z pohledu CO2 intenzity, píše pan Jarda S. Prosím vás, já nevím úplně, co si představujete pod pojmem druhý nejekologičtější zdroj energie, ale pokud to náhodou je jádro, tak já bych chtěl rovnou říct, že proti jaderné energii vůbec nic nemám. Já jediný, co chci, abychom všechny ty plány, které děláme v oblasti energetiky, dělali na základě skutečných dat a reálných rozvah. S tou jadernou elektrárnou, typicky teďka se řeší Dukovany, je ten problém, že vy zaplatíte 200 nebo 300 miliard a pak se ta elektrárna strašně dlouho staví, typicky 20 let. V lepším případě třeba slovenská jaderná elektrárna Mochovce se staví už 33 a pořád to vlastně není hotový. Čili já bych byl rád, abychom si tohle předem ujasnili, protože z těch peněz, které do toho vložíte, se samozřejmě celou tu dobu platí úroky a to samozřejmě může být docela velká darda. Čili jediný, co chci, je, aby České ministerstvo průmyslu a obchodu transparentně předložilo ty smlouvy, které chce s časem uzavřít, transparentně řeklo, kolik to bude stát a jak, podle jakého harmonogramu se to bude realizovat, abychom si mohli vyhodnotit, jestli ten projekt vlastně jako takovej vůbec dává smysl. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, zda máte nějakou alternativu, kdo by místo AB vyjednával o budoucím rozpočtu EU. Děkuji, Instagram Drahovzal Dave. Já vlastně asi ani nemám problém s tím, aby o tom rozpočtu vyjednával Andrej Babiš, ale myslím si, že ten člověk, který o tom rozpočtu vyjednává, by z toho rozpočtu zároveň neměl pobírat peníze. A to je problém, protože Andrej Babiš vlastní velkou firmu, která z toho rozpočtu čerpá miliardy ročně a prostě pokud si sám stanovuje podmínky, tak to prostě není únosný. Já se ptám, jste Čech nebo Eurohujer? Píše pan Ota A. Já jsem Čech a Evropan. Když jste Čech, tak protože Česká republika je v Evropě, tak musíte být zároveň z definice i Evropan. Nedá se tomu žádným způsobem vyhnout. Prostě jste obojí. Pane Pexo, ukažte mi jediný stát v EU, který s dotacemi nakládá hospodárně. V každém státě EU je nějaký AB a když si na něho ten stát posvítí, bude to ta samá písnička. Tedy je problém, že adresátem dotací je zrovna Andrej Babiš. Kdyby to byl Karel Schwarzenberg nebo Míra Kalousek, drželi byste ve všetci klapačku, píše Jana P. No, já souhlasím s tím, že určitě je problém, že v každém tom státě je někdo, kdo ty peníze rozkrádá a to je ten důvod, proč si myslím, že by celý ten dotační systém měl být vlastně přenastavený. Měla by tam být nějaká daleko větší kontrola. To je ten důvod, proč podporujeme OLAF, proč podporujeme Úřad evropského veřejného žalobce, aby právě tyhle ty problémy s dotacemi, které tam jsou, řešili. A jestli pak OLAF za ty dotační podvody bude stíhat Andreje Babiše, nebo Miroslava Kalouska, mě upřímně řečeno úplně jedno. Vy ubohý piráti, vy jen donášíte do Bruselu a škodíte na vašem mítinku, jste drželi transparent Welcome Corona, tak zalezte do nor a čekejte na volby. Prosím vás, je jako jediná korona, kterou já jsem ochoten vítat, je to pivo. Nechcete žádné pokusy, hlavně nedovolit 5 gig a nespokojenost v naší zemi. Prosím vás, na nespokojenost máte nárok, a 5G je prostě technologie, stejně jako byly předtím 4G, 3G, 2G a tak dál. Důležitý je říct, že 5G je v podstatě televizní vysílání. Ten telefon si s váma povídá na stejné frekvenci, jako si s váma povídala televize před
15 lety, takže prostě není důvod vyvolávat kolem toho paniku, probíhají tam standardní testy, řeší se vyzařování z toho, řeší se gradient elektrického pole a schvaluje se to jako každý jiný elektrický zařízení, který chodí na společný evropský trh. Tak jo, tak to je asi všechno. Tak já děkuju za pozornost, jsem rád, že jste to dokoukali až do konce a že jsem s váma měl možnost takhle mluvit. A je super, že máme možnost si takhle po internetu povídat a odpovídat na ty otázky. No. A doufám, že jste s těma odpověďma spokojení. Jestli ne, tak určitě je vždycky možnost zamyslet se nad tím, když kladete otázku, co byste na tu otázku vlastně odpověděli vy, kdybyste seděli na tom křesle před kamerou.